Na výstavě Natura Viva se kromě zbraní, nožů, střeliva, optických přístrojů také samozřejmě nabízí i vybavení pro myslivce, kteří chodí do přírody. A jak říkají myslivci, není špatné počasí, ale pouze špatné oblečení. A proto, aby byli dobře oblečeni, slouží výrobky renomovaných firem. A jsme na stánku firmy Lesko z Rajhradu, kousíček od Brna, a manželé Kostelečtí jsou majitelé této firmy a řeknu nám, jaké druhy výrobků tady nabízíte nebo jaké značky oblečení pro myslivce jste schopni poskytnout. Tak naše firma nezastupuje jenom firmy, které vyrábějí oblečení, ale také, které vyrábí obuv, a potom manžel se zabývá hodně prodejem zbraní. Co se týká oblečení, tak zastupujeme velice dobrou značku Tusker Claw System, což jsou vysoce funkční oděvy do velkých mrazů a do extrémních podmínek. Potom zastupujeme švédskou firmu Runarship, což jsou velice kvalitní oděvy, dánskou firmu Sealand a Herkila. A dále bych zmínila, na českém trhu zastupujeme slovenskou firmu Margita, která vyrábí velice kvalitní společenské oděvy, jak pro dámy, tak pro pány. Co se týká té obuvi, tak zastupujeme velice dobrou značku Chiruka, která vyrábí Gore-Texové boty, které si myslím, že už si svoje místo na trhu mezi myslivci našli, a jako doplněk tato firma vyrábí také oblečení. Co se týká zbraní, tak to bych asi přenechala na manželovi. Ale já ještě se tam vás, zůstaňme zatím u toho oblečení. Zmínila jste renomované značky, zmínila jste u těch bot Gore-Texovou membránu, vy nabízíte celou řadu zboží právě s těmi funkčními membránami. Myslíte si, že čeští myslivci se už naučili používat tyto výrobky, no, tyto membrány? To určitě ano, protože za tu dobu, co vystavujeme třeba tady v Lise nad Labem, nebo co vlastně se zabýváme tímto oborem, tak je to tak 3-4 roky zpátky, kdy jsme museli vlastně spoustě zákazníků ještě vysvětlovat vlastně, co to je membrána, jak funguje membrána, proč je dobré si tento oděv s tou membránou pořídit, taky, jak je potřeba se vlastně o oděv s membránou starat, ale v dnešní době už každý myslivec přijde a už se jenom zeptá, jestli to má membránu a že potřebuje oděv s membránou, jak na bundě, tak na kalhotách. Takže dnešní myslivec český je velice vzdělaný myslivec. Takže když kvalitně do přírody je oblečen, tak od firmy Lesko s vašimi výrobky. Jako byli bychom velice rádi. Ale zmínila jste, že manžel má na starosti tu část týkající se zbraní, tak jaké značky nabízíte, nebo jaké zajímavé zbraně jste přivezli sem do Lise? Zastupujeme, co se týká kulovnic, tak značku Strasser, což už taky mezi myslivci je hodně známá značka, a potom z brokovnic značku Peraci, což je světová značka. Peraci je jistě známá mezi myslivci, ale značka Strasser, odkud ona pochází? To jsou rakouský výrobce? Je to rakouský výrobce, ale vlastně otcem téhleté zbraně je známý konstruktor zbraní Horst Blaser. A dalo by se několika větami říci, v čem je ta zbraň unikátní nebo zajímavá, co myslivci na ní najdou? Ta zbraň je unikátní v tom, že má samozřejmě výměnný hlavně, tak jako spoustu dalších značek, ale má i výměnný spouštěvý mechanismus. Je tam napínáček, samostatný zásobník, takže mezi myslivci velice oblíbený. Takže já přeji firmě Lesko, aby nejenom kvalitně oblékala myslivce, ale aby myslivci si našli cestu k těm zbraním a aby třeba ty zajímavé kulovnice Strasser byly těmi zbraněmi, které používají naši čeští myslivci. Takže přeji vám hodně úspěchu a těším se, že se uvidíme příští rok zase na výstavě zde Lise nad Labem. Děkujeme moc. Na shledanou.